Dělej! Utíkej, než napočítám do 3. 1. Ty mrtko, ty máš párnou u sebe, bráchon má. Okamžitě nám dej na pecku. Hej, co řveš? Pojď se normálně vyřveme. Já nic nemám. Ty seš úplně větej gume, vole. Co jsem? Ten debil, tak ty seš úplně v píči. Hej, máte cigáro, kluci? No ale tak ty jdeš do vody. Neviem ako začať, začnem teda takto. Mama, syn, tatko, trvalo to krátko. Odišiel od rodiny a nehal ženu s malým. Ulica ho vychovala charakterom hájím. Ten, kto vie, o čom hovorím, tak toho zdravím. Negatívne vplyvy na život pohľad sivý. Nikto sa nediví, že ulica to živí. Mladého to kriví, nebude poctivý. Ozanela malina, zlého našla bylina. Púchal do automatov, išlo mu to na hlavu. Často sa dostával do iného stavu. Vybíjal si nervy, končilo to nárekou. Mladý to riešil, z domu von utekol. Márne túhy, horké sny naplnili ich životy do tmy. Opakovávalo sa to rokmi. Život len na huby, nemáš čo do huby. Život len sa nepýta, čo budeš robiť zítra. Život len na huby, nemáš čo do huby. Život len sa nepýta, čo budeš robiť zítra. Drogy, ren a k tomu alkohol. Tomu na ulici čavo veľmi rýchlo prepadol. No kamarátov zlých jedného dňa zrazu opustil. Závažné veci sa v živote vtedy dopustil. Vyhral sám nad sebou, lebo iných stretol. Zamotal sa do športu a vtedy sa prepol. To životom bojuje, to spieva, športuje. No otázka mu v jeho hlave svedomie furt spýtuje. Na čo takú ťarchu držíš? Zober pesť, ale po nich túžiš. Naberá odvahu, už má inú povahu. Oslobodiť mamu, takú má on snahu. Vyštípe smrda, preňho lekcia to tvrdá. Mama zrazu hrdá, presne takto chopil nádej medzi svoje ruky. Aby navždy umlčal tie nadbytočné muky, tie ukričané krky. Život len na huby, keď nemáš čo do huby. Život len sa nepýta, čo budeš robiť zítra. Život len na huby, keď nemáš čo do huby. Život len sa nepýta, čo budeš robiť zítra. Získal rešpekt vo svojom meste. Získal rešpekt po uličnej ceste. On získal rešpekt, nádej, radosť. Získal rešpekt, odvahu, hrdosť. Získal rešpekt vo svojom meste. On získal rešpekt po uličnej ceste. On získal rešpekt, nádej, radosť. On získal rešpekt, odvahu, hrdosť. Trebuie să caut, încă mini zigizau. Click, FIFA nu papau. Trebuie să caut, încă mini zigizau. Nu vare la street, nu ce că n-avau. Nu pe face va knockout, scari paghi fa nu ciao. Non fare crime bullshit, dopo mi denunci. Centimetri not honsi, se tu li assaggi tutti. Sto ancora in mezzo ai trusci, nella novara Brooklyn. Un anno di espulsioni, qua c'è ancora un fuggi. Click, FIFA no papà, nu vara come casa. Sgarri di vecchi halal, ci sono problem da genuia e problemi da cabal. Mamu non fa il barbiere, ma imboccati nei ziswaz. Ziswaz, knockout, pau pau. Flick out, veniamo dentro il tuo ghetto con 40 denti a testa. In testa 750, sotto culo un 530. Uno si è beccato in gabbia, l'altro è spesso dall'Italia. Devi scappare dalla Francia, Hamza fuori da 2 giorni. A fare troppi sogni d'oro, poi ti accontenti dei sogni. A fare troppo oro, non ti accontenti del rame. La drogue, le habs, la guerre, la حس, la femme, la femme. Arrête, raciste,
Police, pétasse, niqué, ta race, cagoule, pinette, vite fait, braquage. Click, ti fanno troppo malate come casa, sbagli diventi halal. Oh, detail, fumo come Suketama. Extra dry, non fumo la tua merda come girano milioni. Ho perso conto dei chili, ma mai giro. Ho sentito che l'amico di quell'altro amico è uscito. Ora, solo con la musica fa il triplo del tuo amico. Ora, chiedi le foto, vuoi essere suo amico. Click, ti fanno papà. No boxo Muay Thai, muori strada come un cane. Wow, sto pensando a triplicare. Stavo nella giungla come la Guinea Bissau. Tra di noi un abisso. Chiamavo Bilal, metto 10 su bilancia. Ma c'è dentro la terra, mio fratello ho dei time. Triplica il guadagno, sto muovendo 10 kg come se fossero un grammo. Ti rischiamo sempre come quelli di Enigas. Ti faccio una promo se acquisti un capa di gas. Vengo dalle palio, tipo una favelassi. Mia amica Venezuela c'ha un macete tra le mani. Proponimi un affare, se conviene tutto a posto. Passami sti soldi a casa tua, mi trovi sotto. Vengo dalla strada. Nemáš ABčko, jo? To je vidět, blázne. Však já mám klip jeden. No nemám vlastně už do píče, já jsem reinstaloval počítač včera. Já jsem měl klip u malýho Ama, kde ty si střílel třeba 6 metrů vedle mě a stejně mě to hitovalo. Úplně typický ABčko. Úplně typický ABčko a ještě jsi mě dal asi na 6 nábojů, kámo, a přitom jakoby to byla vidět ta trajektorie, chápeš? Tam vidíš, že jo, kam to střílí ten minigun. Ty střílel úplně do křiva, úplně daleko vedle mě a stejně mě to hned vyplo, jako. Však ale to je dobře, já jsem rád, já se za to nestydím. Já jsem rád, že jsem tady ty lidi pomohl zabanovat, protože to jsou mrtky, který píče si tady hrajou na skillery, přitom vole bez cheatů jsou úplně k hovnu. Cože? Miropele, Sound of Beginner, Marse jsem 2krát dokonce zabanoval, s tím, že jsem na něj dodával klipy. Pak pičo, kdo tam ještě byl, vole? Počkej, já si vzpomenu. No nevím teď, bylo to asi 8 lidí. Já když se kouknu na svůj YouTube, já tam mám všude klipy, který jsem pak posílal adminům. Ty píčo. A to je skill, ty vole. Tak já snad asi poznám, vole, ABčko, ne, do píči. Však kolik lidí jsem tady pomáhal zabanovat, ty vole. Ty mi budeš říkat, že ne. Já jsem sbíral klipy tady na hodně lidí. Hele, teďka třeba Pluga jsem zabanoval, bráško. Včera dostal permu. Taky jenom díky mně.